Hezké odpoledne, milé dámy, milí pánové, vážení kolegové. Já si ohromně vážím toho, že jsem byla oslovena svou alma mater, abych s vámi dnes strávila během tohoto odpoledne zhruba hodinu času povídání na téma vzdělání, respektive význam vzdělání v kontextu současných společenských hodnot. Já bych teď zkusila s vámi nazdílet takovou drobnou prezentaci, kterou jsem k tomu přichystala. A taky vás chci velmi povzbudit k tomu, abyste se případně ptali. A kolegové z Univerzity Karlovy mě případně z dotazy mohou kdykoliv oslovit. Mám u sebe i telefon nebo můžou využít i jiné komunikační kanály. Uvažte si kávu a čaj, ať je vám to případně pohodlné a postupně vplujeme do toho tématu, které nás dneska čeká. Já bych chtěla mluvit o hodnotách, když už se bavíme o hodnotě vzdělání. Co je to vlastně hodnota v tom našem dnešním světě? Jakou roli v tom hraje vzdělání, když bychom se dívali na nějaký žebříček pomyslných hodnot? A také, protože jsem farář, tak bych se s vámi ráda podívala a zaměřila se na to, jak je člověk vlastně vzděláván Bohem ve Starém a v Novém zákoně. Jak to vypadá, když Izraelita je osloven Hospodinem a co si se od něj učí. A také, jak to taky vypadá, když přichází Ježíš jako učitel. A zkusíme porovnat oba dva ty světy a zároveň zkusíme vyvodit nějaké závěry. V praxi by to potom byla velmi krátce Husova nauka nebo takové Husovo okénko. Já vám ukážu nějaké knížky, které se k tomu dají potom ještě číst a je to ohromně kohutné téma, takže se do té hodiny rozhodně nedá všechno vtěsnat. Spíš to bude takové podotýkání terénu a pozvání k vašemu dalšímu samostudiu. No a také se budeme dívat na dílo Jana Amose Komenského, protože jsme si připomínali jeho výročí a poměrně nedávno byl Den učitelů, takže i do tohoto tématu nebo této osobnosti se dotkneme. Já už jsem byla představena, ale častokrát si říkám, že jsou hodně preferována představování v podobě výčtu nějakých úspěchů, ale já jsem vlastně během té své studentské dráhy byla spíš vlastně podprůměrná nebo docela průměrná obyčejná studentka, která se setkala rozhodně i s některými neúspěchy, které ale naopak vedly k tomu, abych získala určitou houževnatost a odolnost a vlastně jsem se stala takovým věčným studentem. Já jsem se narodila v malém okresním městě nebo takovém středním okresním městě v severních Čechách. Mateřskou školu příliš nějak mě nějak nepoznamenala, tak té bych se asi vyhnula, ale když jsem potom přicházela na základní školu, tak jsem vlastně byla docela ztracená v tom, že jsem měla touhu se vzdělávat. Byla jsem, nebo naplňovala jsem takové škatulkové označení šprtka. Seděla jsem v první lavici a paní učitelku jsem nesmírně milovala a vlastně jsem jí do dneška vděčná za to, že mě pozvala k tomu, abych se vůbec nějak měla touhu vzdělávat a učit se. No a potom, když už ten kalich té mojí trpělivosti na základní škole nějak přetekl, tak jsem se vydala cestou osmiletého gymnázia, kde jsem získala pocit, že jsem naopak velmi hloupý a nevzdělavatelný jedinec, když jsem se porovnávala se svými geniálními spolužáky, kteří dělali dobré jméno a čest gymnáziu Václava Hlavatého, což byl matematik. A já jsem spíš byla na ty měkčí předměty, jako byly třeba jazyky, nebo hudební, nebo výtvarná výchova. Tak jsem najednou získala pocit, že nikdy nemohu obstát v tom světě, který spíš ctí nebo spíš cení vzdělání v tom přírodovědeckém slova smyslu. A dlouho jsem hledala způsob, jakým obstát mezi těmi svými úžasnými spolužáky, až jsem to nakonec vlastně vzdala. A protože jsem se věnovala zpěvu a spíše nějakému umění a těm měkkým předmětům, jako byly ty jazyky a tak dále, tak jsem se rozhodla, že bych poměrně ráda studovala filozofickou fakultu, komparativní lingvistiku a překladatelství z angličtiny. Ale on to byl dvouobor, takže jsem přijata nebyla, respektive jenom na jednu z těch částí. A tak jsem vlastně ten první rok po gymnáziu svá vysokoškolská studia úplně vzdala a připadala jsem si, že ta střední škola bude asi pravděpodobně takovým limitem nebo hranicí, za kterou prostě moje kapacita už nebude sahat. Začala jsem pracovat ve velké firmě, ve francouzském oddělení, kde se docela dobře hodily ty moje
jazykové schopnosti, které se potom rozrostly spíše tím směrem, že jsem se naučila velmi hovorovou francouzštinu, kterou skoro nemohu použít v akademickém psaní anebo v tom světě v vysokoškolském a vůbec ve vědě. Takže jsem získala časem pocit, že se něco nového učím, ale vlastně mě to vůbec nebavilo a nenaplňovalo, protože jsme spravovali bankomaty a tak jsem byla za chvilku poměrně v pasti. A tak jsem se rozhodla znova zkoušet přijímací řízení na vysokou školu a zase jsem neuspěla. Ten můj pocit o tom, že na to prostě asi nemám, mě dovedl k tomu, že jsem se tak zatvrdila, že jsem si řekla, dobře, tak já tedy zůstanu v té firmě a budu dál pracovat na té kariéře. Ale ono mi to nedalo a tak jsem hledala nějaký způsob, jak se na Karlovu univerzitu dostat bez přijímacího řízení. A to byla vlastně cesta teologie, kterou já jsem byla do té doby naprosto nepolíbená a vlastně musím říct, že mě svět křesťanství nikdy ani příliš moc nezajímal, protože jsem vyrostla v rodině, kde se cenila opravdu schopnost akce a nějakého takového filozofování u nás doma moc nebylo, protože oba dva moji rodiče jsou záchranáři. Takže ta teologie byla do jisté míry velká neznámá a já jsem si skoro říkala, že ti moji rodiče by se mohli zlobit, jak jim toto jejich dítě mohlo udělat, že jde na takovouhle školu. Já jsem nicméně počase zjistila, že ta škola a vůbec celý jako vzdělávací systém se stal takovým pevným pilířem v mém životě. Že ať se dělo cokoliv, potýkala jsem se s poměrně závažnými onemocněními. Takže škola tam stála vždycky a že cenila to, že jsem něčemu věnovala určitou nějakou časovou dotaci, svoji trpělivost, svoji energii a sílu. A do té teologie jsem se skutečně ponořila vehementně a s nějakou vervou. A zamilovala jsem se do oboru, který jsem předtím vlastně vůbec ani nijak neznala, nebo jsem si nedokázala představit, co by se vůbec pod tím studiem jednooborové husitské teologie mohlo vůbec skrývat. No a počase jsem se rozhodla, že bych začala studovat ještě něco jiného, protože jsem si pořád říkala, že bych nebyla pravděpodobně vhodným materiálem pro službu v církvi a do té doby jsem nevykazovala žádné nějaké prvky toho, že bych já zrovna měla sloužit lidu a Bohu někde v kostele. A začala jsem studovat ještě psychologii a speciální pedagogiku na pedagogické fakultě Univerzity Karlovy. A doufala jsem, že se tam něco dozvím o té duši, když už jsem o tom duchu a o tom transcendentnu, co si tušila. A vlastně mě ta studia na pedagogické fakultě vybavila dalším nějakým uvědoměním, že studia nejsou jenom o tom naučit se toho mnoho a něco pochopit a vstřebat, ale že je taky velmi šikovné, když je můžeme v životě prakticky uplatnit. A právě speciální pedagogika je skoro pro mě dneska nedocenitelná v tom smyslu, že vím, jak mám kázat, aby mi rozuměli i lidé, kteří třeba hůř slyší. Nebo jak mám natočit vozíček s člověkem, kterého vezeme do kostela po schodech a tak dále. Což jsou na první pohled schopnosti nebo vědomosti docela banální. A pronikat do toho ekumenického prostoru, což je spolupráce církví navzájem a zároveň se týká třeba i spolupráce s organizacemi, jako jsou Spojené národy nebo UNICEF, který se věnuje právům dětí, ale také s vysokými školami. A uvědomila jsem si, že ta víra, vzdělání a vůbec křesťanské hodnoty nebo náboženské hodnoty, protože to se neomezuje jenom na křesťanské prostředí, ale jsem navštívila i velkého imáma v Univerzitě Al-Azhar v Káhiře, tak tyhle ty hodnoty vzdělání a vůbec nějaká touha proniknout k jádru věci a klást otázky a být zvědavý je něco, co může právě i ty náboženství mezi sebou dost dobře propojovat a vytvářet určité klima, které nebude jenom o nějakém tiché toleranci nebo takové nevyjádřené lhostejnosti a určitém jako klidu zbraní, ale bude o tom, že lidé mají toho spolupracovat právě v té oblasti vědění. A ukazuje se, že všechny týmy, které v
sobě obsahují mladé zkušenější ze severu, z jihu, ze západu, z východu, různé prostě hodnoty v těch lidech, kteří přicházejí z různých kontextů. Jsou týmy, které docházejí k nejlepším výsledkům právě proto, že v nich bují určitá diskuze a ta bohatost těch názorů. My jsme se poměrně nedávno věnovali se studenty v rámci Broumovských diskuzí, což je taková platforma pro hodinové diskuze o zajímavých tématech, možná to někteří znáte. Věnovali jsme se tomu, co je to vlastně hodnota. A já, když jsem se jim snažila, to byli středoškolští studenti a zároveň tedy někteří vysokoškoláci, tak jsem se jim snažila vysvětlit, co to vlastně je hodnota, jak široké spektrum vůbec čítá tu oblast těch hodnot. Ta věda, která se věnuje hodnotám, se jmenuje axiologie. Když je něco axia v řečtině, tak je to něco cenného, něco, co opatrujeme, něco, co si hýčkáme, něco, co pěstujeme, snažíme se to rozmnožit. A tak bych to svoje povídání teď pokročila nebo rozvinula v takové krátké cvičení. Nemusíte na nic odpovídat, ale zkuste si to odpovědět v hlavě, nebo si to někam napsat, nebo o tom ještě třeba potom přemýšlet. Já mám takový dotaz. Přečtu větu a vy zkuste přemýšlet, kolika hodnotových oblastí se ta jedna věta nebo jedna konkrétní situace týká. Člověk si přichází do supermarketu koupit biopomeranč a předbíhá ve frontě u váhy. Není to nic mimozemského, pravděpodobně jste se s tím taky už někdy setkali, že jste vážili nějaké ovoce, možná jste zkoumali, odkud je, kolik ten který kus váží, kolik vás to bude stát peněz a tak dále. Takže kterých hodnotových systémů nebo vůbec kterých hodnot se v téhle té jednoduché banální situaci vlastně dotýkáme? Tak v první fázi můžeme říct, že vážíme nějaký pomeranč, když bychom to vzali od těch exaktních hodnot. Tedy měříme fyzikální hodnotu, od které se odvíjí ta cena toho jednoho kusu, tedy nominální hodnota toho kupovaného ovoce. To jsou tedy dvě hodnoty, ale celá ta scéna se odehrává v supermarketu. Tedy týká se i nějaké zákonitosti světa ekonomiky, poptávky a nabídky. To je oblast trhu, ve kterém se odehrává určitá směna. A to jsme si ještě neposunuli vůbec k tomu, co změřit nejde. Tady se pořád bavíme o věcech, které jsou relativně nebo do jisté míry měřitelné. Asi jste si všimli, že ten pomeranč není úplně obyčejný pomeranč, je to biopomeranč, nebo by mohl být rovnou fair trade, to je jedno. A v tomto aspektu najednou vidíme, že se tady ukazuje hodnota ochrany prostředí nebo důstojnosti práce člověka, který pracuje někde na plantáži. Také toho, že ten pomeranč putuje třeba přes půl světa, abychom ho my mohli mít nakonec doma na stole a sníst ho. Tak to jsou další oblasti hodnot. A zároveň si můžeme všimnout toho, že je tam nakupující, který předbíhá ve frontě u váhy. Tedy hodnota slušného chování, nějaká společenská norma a respekt jednoho člověka k druhému. Tady bychom mohli třeba i hraničně narážet na oblast psychologie, třeba se ptát po motivaci toho člověka, anebo si všímat toho aspektu té fronty, to už je zase oblast sociologie. Tedy ten aspekt toho, té mnohovrstevnatosti ukazuje v takovéhle jednoduché věci i to, že můžeme o běžném životě uvažovat taky filozoficky a dotýkat se tady nějaké otázky hodnoty a potřeby. Můžeme si ptát vůbec, proč jsme na světě, proč chodíme do supermarketu, proč jsme si vybrali zrovna tento obchod, proč vůbec toužíme něco nakupovat, jestli to potřebujeme a tak dále. A nebo se můžeme zabývat etikou jako vědou, která se zabývá i teoretickým zkoumáním hodnot, které ovlivňují to naše lidské chování, jednání a vůbec rozhodování v těch dílčích situacích a také se dotýkají otázky naší svobodné vůle. Tedy ten pojem hodnota je v etice spojen především s vnímáním lidí, věcí, skutků jako dobrých a špatných, správných a nesprávných. Toho se za chvilku dotkneme také v tom kontextu těch biblických textů.
No a když bychom ještě pokročili dál, protože to ještě zdaleka nekončíme, tak si můžeme všimnout vůbec, že jsme bez znalosti toho kontextu předbíhání. Jak můžeme usuzovat, tak ten člověk pravděpodobně potřebuje ušetřit čas. To z jakého důvodu, to je prostě věc, která je do jisté míry neznámá. A právě i tohleto neznámo je určitou hodnotou. Je to něco, na co jsme tak trochu krátcí, protože pokud se toho člověka nezeptáme, on nám pravdivě neodpoví, tak pořád zůstáváme v nějaké rovině úvah. Ta jeho motivace může být třeba to, že potřebuje rychle doplnit hladinu cukru, protože to je diabetik, anebo potřebuje nakrmit nějaké dítě a tak podobně, to už samozřejmě fabulujeme. No a když bychom šli ještě za tyto úvahy, tak je to také vzdělávací situace. Protože ten člověk v tom supermarketu není sám. Buď rovnou ten účastník v té frontě, který je předběhnut a může být i nakrknut, že tam někdo považuje své potřeby za přednější, než jsou ty toho člověka čekajícího v řádném pořadí. A nebo tam může být někdo, kdo je úplně nezávislým pozorovatelem, protože nic vážit nepotřebuje. A tuhle tu skutečnost nějak posuzuje, nějak ji škáluje, nějak ji vyhodnocuje a možná, že se jí taky naučí, že ji bude napodobovat a případně mu někdo řekne, to se ale nedělá a tak tedy dojde k nějaké korekci. Takže takováhle obyčejná blbá situace ukazuje, v jak moc jsme vlastně v našem životě dotknuti hodnotami a jak moc bychom o nich měli uvažovat. Když bychom se podívali na to, co ty studenti odpovídali, tak já jsem četla jejich eseje, to znamená, nebyl to jenom takový jako nějaký náhodný sběr, ale oni se opravdu ponořili do toho tématu hodnot. A když jsem se chystala na tohle povídání, tak jsem se šla podívat zpětně do těch jejich textů. A hledala jsem jmenovitě tu hodnotu vzdělání. A zjistila jsem, že ji vlastně nikdo úplně konkrétně neuváděl, ale uváděli mnohé jiné hodnoty, které evidentně dokazují to, že ti lidé vzdělaní jsou. To znamená k tomu, abychom mohli škálovat ten náš hodnotový systém, abychom ho mohli určitým způsobem přerovnávat a tak dále. Potřebujeme být vybaveni nějakými myšlenkovými vzorci, informacemi, potřebujeme mít možná i nějaké vedení mentorské, učitelské, rodičovské, z nějakého našeho sociálního zázemí a tak dále. A častokrát se říká, že mladí lidé žijí v digitalizovaném světě, že vlastně ani moc nevnímají nebo nedokáží udržet pozornost celou vyučovací hodinu natož během vysokoškolské přednášky a tak dále. Na druhou stranu ukázalo se, že ti lidé velmi dobře přemýšlejí o tom, co má skutečně smysl a co má hodnotu, protože ta broumovská diskuze, která probíhala online jako v podstatě všechno v této covidové době, odhalila hodnotu toho, jak ten mladý člověk vyjadřuje nějakou touhu po lepším světě, než ve kterém žije. A zároveň dokáže už teď ocenit, že je vybaven možnostmi, které nejsou jinde ve světě třeba tak samozřejmé. Ti studenti skoro všichni psali o hodnotě člověka, jeho života, rodiny, vztahu, společnosti. Dotýkali se kultury a určité hloubky historie současnosti, hodně jmenovali etiku a morálku, hodně cenili domov, svět, Evropu, přírodní zdroje a vůbec všechno stvoření. A co mě překvapilo, tak v mnoha pracech se objevil také aspekt víry, respektive vlastně to bylo až na jednu výjimku křesťanství a jeho normativy. Pokrok, věda, kritické myšlení, svoboda toho uvažování i chování, což nedílně souvisí se vzděláním. Lidská práva, pokora, důstojnost, zdraví a život, bezpečí, informace a další věci. Ti studenti potom pracovali s textem, který já jsem jim zadala k předchozímu zkoumání. Byla to Havlova esej Moc bezmocných. A já jsem vlastně doufala, že ten text jim bude známý z těch jejich středoškolských nebo vysokoškolských studií nebo prostě ze života.
Protože když já jsem byla na gymnáziu, tak jsme se toho textu vlastně dost dotýkali. A zjistila jsem, že ten text je jim úplně neznámý, že toho zelináře z cedulí, který se rozhodne nevylepit to zvolání proletáři všech zemí, spojte se, tak vlastně neznají. A že když ten text čtou, že častokrát ani nedokážou vyzobat ty hodnoty, které tam Havel pojmenovává a vlastně tak jako zakukluje do celého toho příběhu a možná je specificky nezmiňuje nebo konkrétně nezmiňuje. Ale když jsme se o tom začali bavit, když jsme rozebrali ten kontext, kdy to ten Havel psal, co prožíval, co se dělo v naší zemi, co se dělo v jeho rodině, a co vůbec jako probíhalo za procesy v té atmosféře totalitní doby, tak najednou jakoby jim ten kontext otevřel chápání a přístup k tomu textu a najednou dokázali uvažovat o tom, že hodnota bezpečí ve smyslu zavřených hranic může také hraničit s tím, že je to nesvoboda a markantní omezení našich práv a svobod. A že najednou to bezpečí může to být prostě mince o dvou stranách. Bezpečí, které mě chrání, které způsobí nějakou moji ochranu. A na druhé straně je to ochrana, která už mě ale v podstatě brání žít. A ti studenti najednou popisovali, jak velmi vzdálený jim ten text byl, ale ve chvíli, když jsme se podívali na pár Havlových projevů, třeba připomenu, to si pak můžete pustit, je to, myslím, na YouTube nebo na Facebooku, minutová Havlova promluva v roce 2004, když jsme vstupovali do Evropské unie. Havel se tam v té jedné minutě dotkne asi 30 hodnot, buď v pozitivním nebo v negativním slova smyslu. A mluví v podstatě o tom, jak zásadní je mít vzdělanou společnost k tomu, abychom si mohli být vědomi vůbec všech ostatních hodnot. No a to mě vede k tomu, že jsem vám chtěla v tom našem dnešním povídání představit nebo nahlédnout vůbec Bibli z hlediska nějakých hodnot a z hlediska vzdělání. A když bychom Bibli jako takovou otevřeli, tak tam nikde nenajdeme o tom, že by někdo studoval v nějaké obory a tak. Na druhou stranu víme, že se třeba Ježíš učil být tesařem, to znamená měl nějaké pedagogické vedení. Taky se dozvídáme o tom, že starozákonní člověk chodil do synagogy, kde působil vzdělaný rabín a kde se ti lidé častokrát třeba nebo vzdělanci se učili věci nazpaměť nebo vůbec svědky, texty těch svědků se učili nazpaměť, tak aby je mohli sdílet s ostatními. A to znamená, ten svět toho vzdělání a vůbec nějakého učení se byl nějak s člověkem vlastně oddávna. A já bych s vámi ráda se dotkla toho, jak vůbec Bůh vzdělává, jak k tomu vůbec dochází, za jakých je to okolností, kdo je ten, který je vzdělávaný a jak vůbec vypadají výsledky takového hospodinova vzdělávání, hospodinova pedagogického působení. Když bychom si otevřeli Starý zákon a dívali se na ty jednotlivé příběhy, tak vlastně nevidíme vyjmenovávat konkrétní ctnosti nebo Starý zákon neříká člověku, jak má konkrétně jednat a jak má žít. O těch etických hodnotách, když zůstaneme v této rovině, která je tam velmi významná, se dozvídáme teprve ve chvíli, když zkoumáme chování těch jednotlivých postav těch biblických příběhů. A důležité je, když se prohlédneme i jejich nebo i následky toho jejich chování. Já jsem mám v mobilu takový vtip, jo, co, nebo on to není zase tak vtipné, ono je to spíš poučné, ale měl to být vtip. Co všechno potřebuji vědět o životě, jsem se naučil z Noémovy archy. Za prvé, nezmeškat loď. Za druhé, pamatovat, že jsme všichni na jedné lodi. Za třetí, plánovat dopředu, když Noé stavil archu, nepršelo. Za čtvrté, udržet se fit. Když vám bude 600 let, někdo vás může požádat, abyste udělali něco opravdu velkého. Za páté, neposlouchat kritiky. Prostě pokračujte v práci, která se musí udělat. Za šesté, postavte svou budoucnost na vysokém základu. Za sedmé, z bezpečnostních důvodů cestujte v párech. Za osmé, rychlost není vždy výhodou. Šneci byli na palubě z gepardy.
Za deváté, když jste ve stresu, chvilku se prostě jen plavte. Za desáté, pamatujte, archu stavili amatéři, Titanic profesionálové. Za jedenácté, bouřka nevadí, když jste s Bohem, vždycky na vás čeká duha. A mně to vlastně připadá jako docela vypovídající o tom, jak to vlastně v tom starém zákoně je. Vždycky se odehraje nějaká kauza, příčina a potom, co si následuje. A v té Bibli nejsme ušetřeni poměrně jako drsných, krutých scén, který ten náš člověk dnešní doby vlastně vnímá skoro až úzkostně. Ale pro člověka starého světa, starého zákona, to nebylo něco, co by jim zas až tak moc hýblo, takže pravděpodobně bylo potřeba jít do mnohem extrémnějších situací, aby ten člověk vůbec zavnímal. Člověk starého zákona, Izraelec, se učil zejména tím auditivním způsobem. Učil se naspaměť, rabíni a učitelé se věnovali zejména tomu, že mluvili, přednášeli, kázali. To znamená, ten člověk spíš, než aby se díval na nějakou tabuli, ze které by si psal poznámky do svého sešitu, tak prostě vnímal ušima. A pravděpodobně ta jeho pozornost a schopnost zavnímat všechny detaily a nějak je uložit a zreprodukovat byla možná větší, než je ta naše současná. Izrael tedy Hospodinu naslouchá. Bůh jako učitel se vlastně nedal nikdy vidět. Častokrát v Bibli čteme, že můžeme pozorovat projevy toho jeho působení, ale jeho osobu jako takovou vlastně nikdy nemůžeme spatřit. Pokud chceme vědět nikoli, co musíme udělat a čeho se máme vyvarovat, abychom nezhřešili, ale jak budovat ten morální svět, ve kterém bychom mohli žít tak, jak máme, pak jsou ty starozákonní příběhy tím nejúčinnějším nástrojem nebo nejšikovnější učební látkou. My jimi totiž můžeme vyjádřit i velmi praktická rizika, která lidé podstupují, když si myslí, že jejich činy žádný morální dopad nemají. A také když zapomínají, že všechno, co činí, je vlastně součástí té rozsáhlé pavučiny příčiny a následku, které budou nutně nějak zapleteni. Ty starozákonní příběhy se nás snaží vtáhnout do děje, abychom vlastně na základě toho, když sami prožíváme ten příběh jako čtenáři, věděli, co si z něj máme odnést. Poznání je někdy snazší a má trvalejší vliv na chování, když právě vychází z přímé účasti na něčem. To znamená, ten text je častokrát psán v hebrejštině tak, aby čtenáři upozornil, že přichází něco velmi důležité. Ta hebrejština to činí takovými určitými slovíčky, které toho čtenáře nějak jako zbystří a častokrát se to ještě několikrát opakuje. To se děje i třeba v případě, když starozákonní text vytváří verš, protože když třeba žalmista veršuje, tak to není jako v českém jazyce tou takovou jako zmukomalbou, která se vlastně opakuje pes, les, ves. Ale hebrejský žalmista to činí tak, že opakuje pořád dokola myšlenku. Jednou řekne, to nebe je modré a pak řekne, to nebe je blankitné. A tím vlastně vytváří verš. Když bychom šli k nějakému konkrétnímu příkladu toho, té starozákonní výuky, tak se můžeme podívat třeba na ten případ Davidova hříchu. Krále Davida jistě všichni dobře znáte. Hospodin ho velmi miloval, ale David byl bohabojný člověk, byl to král se vším všudy, vybaven moudrostí a tak dále. Ale taky to byl člověk s velmi lidskými slabůstkami a tak jednoho dne spatřil Batšebu, což byla krásná žena, která se koupala a král David v podstatě, a byla vdaná, a král David způsobil to, že její muž byl povolán do války, kde zahynul, to znamená do celého toho příběhu této love story zasahuje nejenom Davidovo zamilování a okouzlení, ale taky to, že celá ta epizoda má následky, které nikdo nikdy nesmaže, které se budou na tom
tahu vlastně odrážet do konce života. To znamená, starozákonní příběh je častokrát postaven na situacích, které známe i dneska v tom našem dnešním světě. A obsahuje mnohokrát smrt poctivých a nevinných lidí, lež, bolest, intriky a tak dále. Ta dobová kultura patriarchální společnosti vytvářela specifický kontext, který je potřeba při čtení těch starozákonních textů mít vlastně pořád na mysli, pořád si ho připomínat. A vůbec i kdybychom uvažovali o tom, co je to dobro a co je to zlo, když bychom se dívali na ten starozákonní text, tak můžeme připodobnit tyhle ty dvě opozita třeba v Bibli tím, že tam uvidíme, co si o životě a o smrti, nebo o světle a o tmě. Hebrejština je jazyk, který je velmi symbolický, velmi obrazný a zvláštně pracuje s tím s časy, protože častokrát potřebujeme vědět, co se odehrává v tom kontextu, abychom mohli rozluštit, jestli se to děje teď, nebo jestli už to bylo, nebo bude. Se slovem dobrý se setkáváme vlastně už v knize Genesis na začátku starého zákona v příběhu stvoření světa, kde Bůh viděl, že světlo je dobré, a tak oddělil světlo od tmy. Když bychom se na tu hodnotu dobra dívali křesťanskýma očima nebo očima věřícího člověka, tak pro křesťany znamená nejvyšší dobro právě Bůh. Bůh jako nejvyšší dobro chce dobro i pro stvořené bytosti a pro lidi má tedy Bůh tím pádem určitou nejvyšší hodnotu, je to nejvyšší autorita. Právě i tím, že ví, co je pro samotného člověka to nejlepší. Ale vraťme se ještě do světa a židovské tradice. Když bychom se dívali na nějaký vzdělávací materiál, na nějakou učebnici, která je dána tomu izraelskému lidu přes ruce Mojžíšovi předtím, než dojdou do země zaslíbené, tak jsou to dvě kamenné desky desatera. My máme takovou zvyklost rozdělovat je na 5 přikázání a dalších 5 přikázání. Do jisté míry to má svůj smysl, protože těch prvních 5 přikázání se týká vztahu člověka a Boha, těch dalších 5 přikázání se týká člověka a člověka, tedy nějakého jako mezilidského soužití. Tahle ta učebnice vlastně měla sloužit jako určitá směrovka, jako určitý soupis dekalog, 10 slov, jako určitý soupis 10 myšlenek nebo 10 návodů nebo šipek, které pokud budeme v životě následovat, tak by to s námi mělo dobře dopadnout. Jenže ono je ještě zároveň potřeba se podívat, jak se na desatero dívá ještě novozákonní člověk. Na to se za chvilku podíváme. A je dobré si uvědomit, že to desatero nesloužilo jako zákonník, ale spíš jako nějaká nauka, skutečně jako určitá učebnice. Desatero obsahuje spíš než 2-3 oblasti, tedy zdůrazňuje náležitou úctu k Bohu, Hospodinu, který vyvádí lid Izrael z toho egyptského otroctví. To znamená, zcela proměňuje jeho realitu. Bez toho Boha, bez Hospodina by ten židovský člověk nebyl tam, kde právě teď je. Vzbuzuje tedy ale zároveň patřičný respekt k bližnímu a všemu, co mu patří. To znamená, ten dekalog je určen primárně člověku, který žije v nějakém manželském soužití, má rodiče, protože rodiče jsou tam zmíněni, má nějaký majetek, pravděpodobně žije v okolí, kde i ostatní lidé mají nějaký majetek. A je tedy potřeba, aby ten dekalog urovnával nejenom vztah člověka s Bohem, ale zároveň i zajistil určité nějaké mírové soužití v této skupině lidí, kteří jsou vlastně jako příjemci nebo recipienty tady toho souboru těch, my říkáme přikázání, ale desatero je vlastně psáno oznamovacím způsobem, protože Bůh nemá potřebu používat vykřičník. On oznamuje tomu člověku, co činí. To znamená, neříká nezabíjej, ale říká ty nezabíjíš.
proč bys přeci zabíjel, když já ti říkám, že ty nezabíjíš. Takže tenhle ten oznamovací způsob je taky docela zajímavá okolnost celého toho soupisu těch směrovek. Také je potřeba se trošku zamyslet nad tím, jaká je vlastně možnost mít určitou svobodnou vůli pro toho starozákonního člověka. Protože Bůh v Bibli člověka stvořil ke svému obrazu a zároveň taky člověka stvořil jako vztahovou bytost. To znamená, on mu dává určité možnosti, jak se rozhodovat, vymezuje mu určitý takový jako prostor, ohraničuje pole možností, které ten člověk může naplňovat na základě nějakého svého rozhodnutí. Když bychom to velmi zkratkovitě, prosím vás, neberte mě za slovo, stáhli třeba na rodinnou terapii, tak ten starozákonní Bůh Hospodin se chová opravdu velmi otcovsky. On vytyčuje nějaké mantinely a říká, pokud prostě překročíš tuhletu mez, tak to bude blbý, to prostě nedělej, následoval by trest. A ten starozákonní Bůh nezůstává jenom u řeči. On opravdu člověka dokáže potrestat, pokud nejsou naplněny nějaké aspekty toho, co on považuje za to jako vymezené a určené. Ale když bychom se dívali na to, jak působí Ježíš v Novém zákoně, tak je to spíš takové jako možná mateřské působení, protože pedagogické, nebo nějak jako hodnotové. Protože Ježíš říká, že není zákon pro člověka, tedy není člověk pro zákon, ale zákon pro člověka. A tak přestoupí jedno z důležitých přikázání, aby ctil den odpočinku, což byl v židovské kultuře byla sobota, a uzdravuje člověka, tedy dělá něco, co by rozhodně dělat neměl. A ukazuje, že hodnota lidského života a vůbec nějaké milosrdenství a soucit s trpícím člověkem je víc než nějaké přikázání. A vlastně vyplňuje ty mezery mezi těmi takzvanými přikázáními, tím, co se říká, tím, co můžeme nazvat milosrdnou láskou nebo soucitem, nebo vyzdvižením lásky k bližnímu nad nějaký černobílý hodnotový řád. A tak jako by vlastně ten starý zákon v hodnotách toho desatera byl doplněn tím dvojpřikázáním lásky a zlatým pravidlem, kterému se za chvilku ještě budeme věnovat. A vlastně se to dobře prolnulo a byla tak potvrzena Ježíšova slova, že nepřichází ten zákon zrušit, ale naopak naplnit. A tím, že člověk přihlíží, dostává opět určitou vzdělávací lekci o tom, jak by to vlastně na světě mělo být a jakým způsobem si může dovolit rebelovat, tak, aby to vlastně bylo pořád bohulibé. Když bychom se dívali na další pedagogy starého zákona, tak ještě musíme zmínit určitě proroky. Prorok to nebyla populární role. Pravděpodobně ten prorok sám moc nechtěl být prorokem, protože oznamoval všechno to, co ti lidé kazili a oznamoval nebo vyhlašoval ty boží myšlenky v tom smyslu, že ten člověk, který to poslouchal, to pravděpodobně nepříliš rád slyšel. Proroci mluvili o tom, že Bůh je Bohem spásy, který vyvedl Izrael, což je prostě tenhle ten exodus, to je zásadní událost starého zákona. A krom toho, že se mu věnuje druhá kniha Mojžíšova, právě exodus, tak je to ještě shrnuto v té páté knize Mojžíšově, která se jmenuje Deuteronomium. A tam je vlastně učiněn takový jako výpisky prostě z těch předchozích čtyř knih, což je taky vlastně jako takové vzdělávací opáčko pro toho čtenáře. Prorok neváhá kritizovat skutky člověka, upozorňuje na nespravedlnost v mezilidské a v sociální oblasti. To je ohromně důležitý aspekt. Nebylo by prostě společnost tam, kde je, pokud bychom právě z té židokřesťanské tradice nezískali tyto hodnoty nějaké lidské sounáležitosti, etiky, solidarity a konec konců i vzdělání, protože to vzdělání činí člověka pokročilým k tomu, aby dokázal zavnímat, že někdo vedle něj trpí a potřebuje nějakou pomoc. Ten prorok také oznamoval, že je potřeba proměnit vlastní srdce a myšlení. To znamená, poukazoval na to, že takto, jak je to v současnosti, to nadále být nemůže.
No a když je člověk veden nebo vůbec jako žádán k tomu, aby udělal nějakou změnu, tak to ne vždycky bývá úplně populární. To znamená, ti proroci častokrát utíkali před tím svým povoláním, jako třeba prorok Amos, který skončil v břiše velryby a byl nakonec vyplivnut v Ninive, kde prostě ať chtěl nebo nechtěl, musel to proroctví ohlásit. No a poslední, ale velmi důležitý aspekt těch prorockých vzdělávacích řečí je také to, že ten lid čeká v naději na to, že přijde Mesiáš, že přijde Spasitel. A toto poučení je něco, co vlastně toho člověka vede k tomu, že je tady určitá v budoucnu chvilka nebo nějaký zdroj světla, ke kterému je dobré směřovat, a to směřovat tak, aby ve chvíli, kdy Spasitel přijde, byl spokojen s tím, co tady nalezne. To znamená, to je vlastně, když bychom se na to dívali z pedagogického nebo vzdělávacího hlediska, tak je důležité, abych se učila průběžně a dostatečně tak, abych jednou, až budu tázána u zkoušky, znala správnou odpověď. A to je konec konců i náplň nějakého křesťanského usuzování. Když čteme poslední knihu Nového zákona Apokalypsu v knihu Zjevení Janova, tak se vlastně dozvídáme o tom, že máme být připraveni a máme být bdělí, protože ten poslední soud se nevyhne nikomu z nás. Moudrost je tedy určitým darem od Boha, pokud se člověk drží a žije v souladu s nějakou jako tou harmonií, která je tím Hospodinem prosazována, vlastně jako vnukávána tomu člověku, tak ten život je klidný a je veden správným směrem. Rozpor s touhletou moudrostí ale znamená smrt. To znamená, ten starozákonní člověk věděl, že pakliže nebude naplňovat určité domluvy s tím Hospodinem, takže Hospodin zasáhne přísně otcovsky, vlastně docela nemilosrdně. Když bychom se podívali do biblického textu, tak můžeme číst, že počátek poznání je bázeň před Hospodinem, moudrostí a kázní pohrdají pošetilci, což je také něco, co bychom pedagogice mohli uplatnit. Předtím, než přejdeme k tomu dalšímu našemu pokračování, tak prý máme dva dotazy. Tak jestli to považujete za vhodné, tak mohou teď zaznít a já si jim budu moc ráda věnovat a pak budu pokračovat. Dobrý den, paní farářko. Dobrý den, dobrý den. My máme dva dotazy, které jsou tak jako přepsané tady na dálku. A první, jestli vás můžu poprosit, jestli se dotazující se ptá, jestli existuje podle vás souvislost mezi vzděláním a dodržováním hodnot. Chcete rovnou i druhý? Ano. A druhý je, jestli máte pocit, že současná doba ovlivňuje hodnoty a charaktery lidí. No děkuji moc za ty dotazy. Ono to spolu vlastně, myslím, docela dobře souvisí. Já se ještě vrátím k těm studentům středoškolským a vysokoškolským z těch broumovských diskuzí a k moci bezmocných, jo. Protože ono to vzdělání nás vlastně vybavuje k tomu, abychom si byli vědomi toho, že přestože jsme v beznadějné situaci, tak máme určitou moc bezmocných, že to nějaké vybavení vzděláním a určité etické a morální směřování toho našeho života vede k tomu, že dřív nebo později prostě dojde k tomu, že ty naše schopnosti nebo vůbec tyhle ty aspekty přijdou vůbec do hry. My jsme se bavili s těmi studenty o tom, zdali boží mlýny melou dostatečně rychle, a téměř všichni se shodli na tom, že mají pocit, že ta boží spravedlnost přichází až trošku později, než by člověk chtěl. A to vlastně docela dobře ladí i s tím, co bude, k čemu se teď obrátíme, to bude ten nový zákon, kde vlastně celý ten velikonoční příběh
trvá o trošku déle, než by nám lidem bylo příjemné. To znamená, to vydržení, počkat si až na tu pointu, kdy Ježíš je na Velký pátek ukřižován, potom je dán do hrobu a teprve ze soboty na neděli vstává z mrtvých. To už je pro ty učedníky infarktová situace. Mnozí z nich už to pravděpodobně nevydrželi a šli si balit svoje kufříky a báli se o život. Známe příběh, nebo domníváme se, že příběh Jidáše skončil dokonce tím, že sám sebe připravil o život. Tedy ono to určité vědění skutečně pomáhá člověku k tomu, aby vydržel. Jo? A myslím si, že se to dá vztáhnout i na tu hodnotu vzdělání, že člověk, který se vzdělává, a víte to sami pravděpodobně stejně dobře jako já, že to opravdu vyžaduje nějaké naše volní schopnosti a trpělivost a pokoru, a také nějakou jako troufalost pustit se do něčeho, co je pro nás na začátku španělskou vesnicí. A myslím si, že ta naše dnešní doba, která je poměrně turbulentní a rychlá, když bychom se podívali do knížky Hanse Kahnemana Pomalé a rychlé myšlení, tak skutečně nahrává trošku jiným aspektům. A já, když jsem chodila do školy, tak to vzdělávání pořád ještě prostě probíhalo trošku jinak, než když jsem pak v rámci té pedagogické fakulty byla na praxi a ty děti byly spíš schopné pracovat s digitální tabulí a tak dále. Já myslím, že je potřeba najít určitou rovnováhu, naučit se taky pracovat nějak koncepčně a v nějakých blocích. Ale vlastně si myslím, že to vzdělání nám pomáhá nejenom jako dodržovat nějaké morální hodnoty nebo to nastavení té etické nějaké normy a tak, ale že nám je taky pomáhá vytvářet a spíš jako naplňovat, než jenom slepě plnit. A myslím si, že vzdělaný člověk v sobě získává i určitou senzitivitu právě tím, že se potýká se svým nějakým vlastním nedostatkem nebo ví, co to znamená, když dobře nechápe, když potřebuje ještě víc nějaké pozornosti ze strany pedagoga nebo když potřebuje větší soustředění a větší míru nějakého vlastně sklidnění, tak aby ten myšlenkový proces mohl nějak jako postoupit k tomu porozumění. Nevím, jestli jsem na to odpověděla nějak dostatečně, když tak se k tomu ještě můžeme vrátit, ale ono to hodně souvisí s tím, co jsem vám chtěla povědět o Ježíši jako o učiteli. Ježíš je jiný typ pedagoga, než byl Hospodin. Ježíš přichází co by Boží syn a vlastně z hlediska trojiční teologie je to sám Bůh, o kterém, nebo Ježíš má dvě podstaty, lidskou a božskou, tak Ježíš tím svým působením přichází k tomu studentovi tváří v tvář. A nejenom, že k němu přichází do nějaké učebny, ale Ježíš vlastně jde na úplný okraj společnosti, aby si toho studenta sám našel, aby přišel učit ty, kteří by do toho vzdělávacího procesu nikdy nebyli zahrnuti, protože by vlastně byli považováni za méněcenné. A to si myslím, že je z hlediska té aplikace významný rozdíl. Na druhou stranu nemůžeme říct, že starozákonní Bůh Hospodin by byl nějakým jako špatným učitelem. On jenom volí jinou strategii a z hlediska toho textu, který čteme v podobě evangelií a skutků a tak dále, epištol, tak tam je ohromná jako proluka, tam to jsou stovky let, takže nemůžeme ty texty úplně klást vedle sebe a říct, že prostě starozákonní Bůh by byl mizerným učitelem, to si vůbec netroufám tvrdit. Jenom je to prostě jiné. Když bychom se dívali na to, co teda Ježíš považuje za svůj metodu, tak učí člověka na samém okraji společnosti a učí ho tak, že mu buď vypráví příběhy, anebo na něm co si činí. To znamená, nechává ho prožít určitou jako zkušenost, kterou vlastně my posuzujeme jako náboženskou. Ale z hlediska toho člověka a příjemce vůbec té akce, je to věc, která zase vrací toho člověka vůbec do života. A Ježíš dokázal přivést k životu Lazara, který už byl několik dní v hrobě a bylo to cítit. Ježíš dokázal člověka osvobodit od změny
nějakých zlých duchů a dalších potíží, které nebyly slučitelné se životem. A Ježíš pravděpodobně dost často přicházel do styku i s onemocněními, která bychom pojmenovali dneska třeba jako psychosomatická. To bylo třeba dlouhodobé gynekologické krvácení ženy, která přichází k Ježíšovi s důvěrou, dotkne se jeho roucha, vlastně se tímhletím úkonem uzdraví. Ježíš učí prostřednictvím paradoxů. Ježíš říká, že větší bude v nebi radost nad jedním hříšníkem, který činí pokání, než nad 99 spravedlivými, kteří pokání nepotřebují. To je na první dobrou strašně nespravedlivý. Jenže když se na to podíváme hlouběji, tak Ježíš skutečně riskuje i svůj vlastní život, aby šel zachránit jednu ztracenou ovečku, když nechává celé to svoje stádo někde nehlídané, bez dozoru, v podstatě bezprizorní. Ježíš vnímá hodnotu lidského života jako ohromnou a nezměrnou. Ježíš k těm lidem přistupuje je častokrát velmi individuálně, což je luxusní. To je, tahle ta výuka jeden na jednoho je něco, co si častokrát vůbec v tom našem dnešním vzdělávacím světě nemůžeme úplně dost dobře představit, na to, že by to bylo vůbec možné v těch kulisách toho nového zákona. Když bychom dívali jsme se, nebo já jsem zmínila pravděpodobně už podobenství, tak podobenství je také jedním z těch paradoxů nebo zvláštních příběhů nebo zvláštních metod, jak člověku otevřít oči, protože Ježíš volí podobenství ve chvíli, kdy oslovuje svoje učedníky, což byl kruh vybraných lidí a on si vlastně ty svoje první učedníky v podstatě ulovil u jezera, kde chytali ryby, to znamená první dva učedníci byli rybáři a on z nich učinil rybáře lidí. Takže ten Ježíš nedělal nějaké IQ testy. On potřeboval, aby ten člověk byl vnímavý, aby bylo to jeho srdce měkké a tvárné, aby ten člověk poslouchal, aby byl ochoten jít i do jisté míry rizika. To je vzdělání, které prostě se neřídí úplně těmi racionálními nebo jenom racionálními nějakými aspekty. Naopak jde trošku za hranice možného a myslitelného. Když bychom třeba zmínili jedno podobenství. Království nebeské je jako hořčičné zrno, které člověk zasel na svém poli. Sice je sice menší než všechna semena, ale když vyroste, je větší než ostatní byliny a je z něho strom, takže přilétají ptáci a hnízdí v jeho větvích. To znamená, on používá příměry, on před těmi lidmi vymalovává celé scény. Ježíš pravděpodobně velmi malebně káže a tak to přivolává desítky, možná stovky lidí. A ta jeho narrativa, nebo ten způsob, jak oslovuje toho člověka, vychází z toho, co ten člověk zná. On abstraktní věci člověku předvádí prostřednictvím symboliky nebo scén, které jsou ze života toho posluchače, což je z hlediska pedagogiky něco velmi funkčního. A tak se může dovolit jít i do věcí, které na první pohled zní dost šíleně, jako je to, že prostě Bůh bude mít větší radost z toho jednoho napraveného, než z 99, kteří jsou vlastně slušní a žádné pokání nepotřebují. A Ježíš vlastně, když se vyrovnává s tím desaterem, tak taky hledá nějakou jako cestu, která by doplnila ta bílá místa. A je to, jako by uživoval ty kamenné desky toho desatera tím, že na ně položí svoji ruku a vdechne jim určitý nějaký život a vůbec tu soucitnou lásku. Také jsme se dotkli toho, jak Ježíš zápasí s tím, že uzdravuje v sobotu, což není tedy tím zákonem dovoleno. A Ježíš tedy říká, že zákon byl dán pro člověka, ne člověk pro zákon, to už jsem říkala. Ježíš se taky setkává, třeba když bychom se podívali na příběh o tom, jak žádá samařskou ženu u studny, aby mu dala napít, tak to je rovnou několik prolomených tabu. Žid oslovuje samařanku, muž oslovuje ženu,
A Boží syn oslovuje ženu, která má ještě takovou pitomou pověst. Mohli bychom je označit, no pitomou, to je špatný výraz. Je to prostě pověst, která má určité prostě na sobě jako šrámy, protože žije s mužem, který už není její manžel a tak dále. To znamená, tato prolomená tabu jsou něčím, co Ježíš v podstatě zas a znova provádí i tím, že dokonce přichází za člověkem, v tomhle je ta žena nevinná, jo? To, že se člověk narodí jako žena, to neovlivňujeme, národnosti taky nevolíme, nebo tuhle tu příslušnost k těm Samařanům a zároveň to, že má nějakou historii, to pravděpodobně taky nemusí být úplně z její nějaké jako volby. Ale Ježíš přichází i za lidmi, kteří jsou hříšní z vlastního rozhodnutí a dobře o tom vědí, což je třeba celník Zacheus a dokonce přichází na hostinu, která se potom odehraje pravděpodobně v takových jako kulisách nebo v podmínkách, kdy je to pravděpodobně zaplaceno z těch peněz, které ten celník získá nekalou činností. A Ježíš tam stejně tak přichází a je s nimi a obrací tomu celníku Zacheovi v podstatě život tím, že mu ukazuje novou cestu. Ježíš také vyřknul takzvané zlaté pravidlo, což je konstrukt, který vidíme nejenom v křesťanství, ale v mnoha dalších náboženských naukách. Jak byste chtěli, aby lidé jednali s vámi, tak vy ve všem jednejte s nimi. No a také jsem se dotkla takzvaného přikázání lásky. Je otázka, jak můžeme vůbec přikazovat někomu lásku, jako velmi těžko, ale spíš tady opět jde k nějakému jako poukázání k lásce nebo ke směřování k lásce. Tohleto přikázání lásky nebo tento regulativ čteme v Markově evangeliu v 12. kapitole. Přistoupil k němu jeden ze zákonníků, který slyšel jejich rozhovor a shledal, že jim dobře odpověděl. Zeptal se ho, které přikázání je první ze všech? A Ježíš odpověděl, první je toto. Slyš, Izraeli, Hospodin, Bůh náš jest jediný Pán. Miluj Hospodina, Boha svého, z celého svého srdce, z celé své mysli a z celé své síly. Druhé je pak toto. Miluj bližního svého jako sám sebe. Většího přikázání nad tato dvě není. I řekl mu ten zákonník, správně, mistře, podle pravdy si řekl, že jest jediný Bůh a že není jiného kromě něho. A milovat jej z celého srdce, z celého rozumu i z celé síly a milovat bližního jako sám sebe je víc, než přinášet Bohu oběti a dary. Když Ježíš viděl, že moudře odpověděl, řekl mu, nejsi daleko od Božího království. Potom se ho již nikdo otázat neodvážil. To znamená, Ježíš vlastně vždycky úžasně odpovídá v situacích, kdy je tázán. A častokrát se to děje i s takovými vlastně jako pedagogickými rozměry. Že bychom se na to podívali konkrétně při situaci, kdy k Ježíšovi přivádějí cizoložnou ženu, hříšnici a říkají tedy, že by měla být ukamenována, tak Ježíš pravděpodobně sedí v nějakém podřepu a píše cosi prstem do písku. A když jsme tuto kapitolu probírali ještě ve škole na Husické teologické fakultě a tenkrát ještě žil slovutný systematický teolog profesor Zdeněk Kučera, tak on nám řekl, no on psal do toho písku desatero a my jsme vlastně nad tím museli konstatovat, že ano, že pravděpodobně by to tak mohlo být. A Ježíš tedy ukazuje, jakým způsobem to desatero je blízké a vzdálené v praxi těch konkrétních příběhů. A říká potom všem těm schromážděným, kdo jste ve zviny, první hoďte kamenem. A tím pádem poukazuje na to, že my lidé jsme v celém tom systému světa, přikázání a tak dále. Vlastně všichni s určitým pošramoceným skóre. A tak je potřeba být i v tomhletom solidární. Čas nám pokročil, tak já bych, je to teda trestuhodné, ale asi bych se jenom krátce ještě dotkla kázání nahoře.
Kázání nahoře je vlastně takový jako vzdělávací akt, ke kterému přichází mnoho lidí, kteří jsou zaujatými posluchači. A opět, když si to vezmeme s porovnáním na to, jak žijeme dneska, když si na přednášce můžeme pustit nějaké nahrávací zařízení a 20krát si to poslechnout, ten výklad těch našich pedagogů, ti lidé nedisponovali žádnými takovými zařízeními ani poznámkovými bloky. A přesto to na ně pravděpodobně velmi působí. A Ježíš volí opět materiál, který je z jejich života. To znamená, dotýká se jich. A dotýká se nejenom jich před těmi tisíci lety, ale dotýká se i nás, protože Ježíš vlastně v té své řeči mluví o tom, jak máme nakládat s pozemskými statky, jak máme zaujmout vůbec milosrdný postoj vůči chudým a ponižovaným. Mluví o sexuální čistotě, mluví o manželství, mluví o tom, jak máme zkoušet zápasit s tím vlastním pocitem nebo s vlastními nějakými emocemi nenávisti k nepřátelům a tak dále. V tom celém textu Kázání nahoře se prolíná jedna základní myšlenka, a to ta, že Ježíš přišel, aby zachránil ztracené a všem ohlásil naději, která se skrývá v té boží milosti. To je vlastně jako naučení, které když ten člověk bude mít před očima, tak ho to vybaví dostatečným nějakým jako motivačním zdrojem k tomu, aby se v tom životě skutečně choval třeba trošku jinak, než tomu bylo doposud. Ježíš tedy mluví o určitém překonání strachu a starostí, což je něco, co člověk potřebuje v podstatě v každé době. Ale zároveň to není jenom takové jako lichocování se nebo nějaké jako hlazení po srsti. Naopak Ježíš prakticky říká, jakým způsobem k tomu máme dojít. Hovoří o pozemských statcích, hovoří o zřeknutí se násilí, o pravdivosti, o věrnosti, o trpělivosti, o společenství. A také mluví o modlitbě a spiritualitě, což je z hlediska vzdělávání aspekt, který si myslím, že je častokrát hodně opomíjen v nějakém tom našem každodenním životě, že na sebe vlastně nedokážeme působit v tom smyslu, abychom si vytvářeli určitý prostor pro ticho nebo pro nějakou meditaci, pro nějakou koncentraci věřícího člověka ve smyslu modlitby. A když bychom se podívali na poslední aspekt toho Ježíšova pedagogického působení, tak je to ve chvíli, kdy se ho jeho učedníci ptají, no tak pane, jak se máme modlit? A Ježíš jim říká, tak se modlete třeba takto. A vyřkne modlitbu Otčenáš, která je vlastně míněná jako vzor a má ponouknout ty učedníky k tomu, aby jako přicházeli s vlastními modlitbami. Ale natolik se ujal, že vlastně zaznívá do dneška a je to jedna z nejznámějších vlastně modliteb křesťanské tradice. Tak, posuňme se od mistra, tedy od... Máme 4 minuty do konce. Aha, tak to já už budu muset končit. Dobře, tak to udělejme jinak. Mistr Jan Hus vám jistě dobře znám, tak tím já vás nebudu nijak dál zatěžovat, ale říkám si, že bych vám ještě chtěla představit knížku, kterou docela nedávno vydali moji kolegové ze sesterské církve, která se jmenuje Českobratrská církev evangelická. Jmenuje se Necesárium, co má člověk skutečně vědět, aby dobře žil i umřel. A jsou to vybrané Komenského texty s úžasnými ilustracemi a z rébusy. A je to takové usnadněné vydání textu, který vyšel v jazyce, kterému se těžko rozumí, ale tady je to dobře přeformulováno. A možná bych přečetla jenom úplně na závěr kratičký nějaký text. Jsem si to udělala mnoho záložek, ale vůbec na ně nedojde. Co je nezbytné pro každého hledače, poznání a provědce? Aby byl moudrým, totiž aby uměl zacházet s věcmi, jednat s lidmi a pobývat s Bohem. Cílem vzdělání a moudrosti je, aby lidé nechodili jako dobytek za těmi, kdo jdou před stádem a nešli tam, kam se jde, ale tam, kam se jít má. Aby před sebou viděli cestu života a po ní vykračovali. Ve školách by měl být učitel, který by mladé lidi učil spíše jednat než mluvit, totiž odnaučil je mluvit na prázdno.
Tak a tím bych skončila. Omlouvám se, že jsem asi přetáhla. To se moc omlouvám, to nebývá můj styl. A já to ještě dojedu do konce. Tady jsou knížky, které jsem vám chtěla nabídnout ke čtení. Skvěle píše o Husovi František Šmahel. To je Láska na první stránce. To Necesárium, to jsem vám už představila, dá se sehnat ve vydavatelství Eman. No Future, to je knížka Boba Kartouse, kterou možná znáte, pokud se zabýváte vzděláváním a vůbec v těch akademických sférách putujete. No a pro ty, kteří by se chtěli zabývat spíš duchovním světem, tak Ježíš jako vnitřní učitel od Lorence Freemana. No, tak jo, moc vám děkuju za pozornost a nevím, jestli máme ještě čas na ten dotaz, já na něj když tak ráda odpovím e-mailem, pokud by to bylo v pořádku.